Northberry Grove is a quaint forest community. The serenity and solitude of Northberry Grove is far removed from the chaos and cultural cacophony of Spectre City, just a few hours away. But on one fateful night, this humble community will be shaken to its core by the harrowing crimes of a cold-blooded killer. Connor and Crystal are among the dozens traveling to Spectre Forest. Deep within the woods is the Rock the Warehouse Music Festival. They've arrived early to get their volunteer passes from their friend, Grace Bailey. Little do they know, they should have set this one out. Krásný večer, přátelé, vítám vás u hororového pátku, u hororového pátku ze hry Northberry Grove, což je hra, která vypadá zatraceně, brutálně, strašidelně a prostě ideálně na to, abych ji zahrnul do našich hororových pátků. Mimochodem, hra je zdarma, pokud chcete zafinancovat autora, tak mu můžete přispět. Odkaz na to je v popisku videa, ale můžete si ji stáhnout zdarma. Takže je to čistě na vás, když se vám bude líbit. Ale teď, vydržte tady. Vydržte tady na tomhle tom streamu, hororovým pátku. Případně pokud to na to koukáte ze záznamu, tak u videa. A zkusíme si zahrát tuhle hru spolu, uvidíme, kam se dostaneme. Nevím, jak je dlouhá, nevím, jestli ji třeba dohrajem. Nevím, jestli bude tak drsná, že to vůbec nebudu zvládat. Prostě stát se může cokoliv, odstartujeme to, jdeme na to a já ještě, než jako začnu pořádně hrát, tak vám tam dám takovou anketu a budu rád, pokud zahlasujete, protože podle vašeho hlasování se bude odvíjet to, jak ta hra bude potom celý stream vypadat, protože ta hra má takovýhle jako hodně silný VHS efekt, mají to i hry od Puppet Combo. A ten efekt se dá vypnout, jo? Ten efekt se dá vypnout a hra potom vypadá takhle. Za mě je to určitě lepší takhle bez toho na ten stream, jo? Ale pokud by se vám to víc líbilo s tím efektem, tak to klidně budu hrát s tím efektem. Ještě jednou to zopaku, já dám anketu, jo? Takže budete hlasovat potom. Ještě jednou to zopaku, takhle to vypadá s efektem, hodně silným mimochodem, a takhle to vypadá bez něj, jo? Takže jste to viděli, já tam hodím tu anketu a vy mi zahlasujete, jakou tu variantu byste raději chtěli, abych hrál. Tak, hnedka to tam bude. Tak. OK, mělo by to tam být. A já chvilinku počkám, kouknu se tadyhle, co mi píšete aspoň, a potom se zařídím podle toho, co mi tam odhlasujete. Fajn. Ahoj Marťo, děkuji, že hra začala dřív. Hra začala dřív? Jak to? Měli jsme začínat ve 20.30 a začali jsme ve 20.30. Takže nemyslím si, že hra začala dřív, začalo to přesně na čas. Skoro vždycky začínám přesně na čas, pakliže nejsou nějaký technický problémy, tak se snažím začít opravdu jako takřka na minutu přesně. Zatím vede bez efektu, já se nedivím, já souhlasím s tím, že bez toho efektu to podle mě vypadá jakoby líp, ještě jednou to ukážu s efektem. Jo, to je hodně takový to. A bez něj. S efektem je to strašidelnější, ale bez něj lépe uvidíme. Já souhlasím, přesně tak. Teď je to pade na pade mimochodem, jo? Takže já jsem fakt zvědavý, jak se tohle z toho vyvrbí. Já ještě počkám chvilinku. Jinak doufám samozřejmě, že se vám dnešní stream bude líbit, pokud se na to koukáte ze záznamu, čímž rovnou odpovídám, že záznam bude. Takže záznam se vám bude líbit, tohle z toho video. Poslední dobou... Nebo poslední týden se snažím dávat hodně videí. Dneska bylo video o naštvané noze, takže pokud jste neviděli, tak se určitě podívejte na video o naštvané noze.
A myslím si, že vás to pobaví. Všechny by vás to mohlo pobavit. A jak jsme na tom? 50 na 50. No tak. Sakra. Máme tam 22 hlasů v tenhle ten moment. Bububu, dobrý den, Marťo. Zdravíčko, zdravíčko pro všechny. S efektem vyhrává. OK. Zdravím, Kuchu, napsal jsem komentář pod video s názvem Angry Food a napsal jsem ti tam nějaké rady. Tak když budeš chtít, tak se jukni. OK, OK. Vypadá to teda... já ještě počkám minutku. Prosím vás, zahlasujte, pokud tady jste a ještě jste nehlasovali, chcete, abych tu hru hrál s tím efektem nebo bez efektu. Takhle vypadá s, takhle vypadá bez, jo? Takže jenom tak. Já se na to potom podívám, na ten komentář určitě. Pokud si pamatuju, tak v roce 2012 a tedy tak si byl hodně sprostý. To jsem nebyl. Myslím si, že jsem nikdy nebyl úplně jako moc sprostej. OK, hele, je to pade na pade. Bez efektu teďko vede. OK, OK, vede. Vede o trochu bez efektu. Ukončuju hlasování, budeme to hrát bez toho, kdyby jsme se chtěli kouknout, jak to v průběhu hraní vypadá, tak to tam na chvíli zapnu. Protože to bylo hodně vyrovnaný. Upřímně mě to hodně překvapilo, že to bylo tak moc vyrovnaný. Já si myslím, že jsem nikdy jako nebyl moc sprostej ve videích. Jako by možná bylo období, kdy jsem byl trošku sprostší, ale jako nikdy moc. Tak, OK, hele, tadyhle je Crystal. Aha. A my jsme teda dorazili na nějaký hudební festival, dorazili jsme sem dřív a jsem fakt zvědavý, co se tady bude dít. Já si tak jako trošku tuším. Můžu se uškvařit? Já můžu, výborně. Můžu skočit na Crystal? Jo, můžu, výborně, super. Tak, je! Crystal! Je! OK, můžu skočit na stan? Jo, můžu. Tak jo, tak tady zůstávám a končím. Fajn. Hej, proč mám ban? Píše Mirek. Nemáš ban, určitě nemáš ban, když jsi tam napsal. Tak, OK, tadyhle je nějaký světlo, takže jdeme za světlem. Jo. Dej za mnou, jo dobrý. Crystal taky jde. Mám baterku, kterou můžu zapínat, vypínat. Mimochodem, tahle hra, to je teda hodně klepající se auto. Ale jenom když jdu, tak se klepe. To se bojí strachy, že se blížím k němu. Taxík, jo. Opuštěný auto, ale je nastartovaný. OK. Mimochodem, tahle hra má dvě pokračování, pokud se nemýlím. Takže se můžete potom podívat. Dobře. A tadyhle? Ne. Teda, asi bych ani nechtěl vědět, co bych tam našel případně. Jinak samozřejmě, pokud se vám dnešní stream, nebo případně video, pokud na to koukáte ze záznamu, líbí, tak budu rád, když dáte palec nahoru. Šel jsem taky podivný zvuky. Tady nějaký sklady, skladiště. Mirku, opět ti děkuji, díky, už se mi tam hodil příspěvek na rohlíky ještě před začátkem streamu, já si to vážím, takže děkuji, děkuji znovu. OK, tamhle nějaký zářivý světlo, tak jdem asi za zářivým camping lot, OK. Jdem za zářivým světlem, tadyhle radši se budem držet ve světle, že? Raději ano. Nordbilly. Proč v živém streamu už jsou reklamy? To je v celku běžný. Na tom není nic podivného. Aha, dobře. Oh! Hej! Já jsem si říkal, to je člověk, který tam stojí, ale to je jenom nějaká... Co to je? Něco? Pumpa? Možná? Taková podivná. Hraje rádio. Relativně potichu. Takže pokud to moc neslyšíte, tak já ho taky za stolik neslyším. Se nemusíte... Jo, tadyhle mi svítí něco, co mám určitě jako vzít. 8x17. Měli bychom se teda kouknout na parkoviště, jo?
Dobře. Já se ještě mrknu tady. Jsem fakt zvědavý. Protože já jsem jenom jsem tak zahlít jako nějaký video z téhle hry. Jen jsem ho tak jako proskákal, abych viděl přibližně, jak vypadá. A přišlo mi to teda jako dost děsivý. V tenhle moment mi to trošku Počkej. Jo, tadyhle jsou dveře, já už jsem si říkal. Jo. Tak to jsem nečekal, že bude otevřít. V tenhle moment mi to připomíná trošku Slendermana. Co? Něco jsem zaslech. Ahoj Martine, ahoj, zdravím všechny. Ježišmarja, Crystal, ty vole. Co tohle? Něco? OK, jo, tak, parkoviště. Kde pak je parkoviště? To nevím, jdeme najít. Je docela rozlehlý takový, nebo minimálně to tak působí. Ahoj, hele, nebude někdy stream nebo video z hororové hry Monstrum? Jinak super. Jinak jsi super youtuber, já ti mnohokrát děkuju. To je fakt jako podivná záležitost, to Monstrum. To je hra, kterou jsem streamoval snad jednou na GMSácích, podle mě třeba tak 6 let zpátky. A pořád se mě na ní lidi ptají, mě přitom mi přišla jako relativně jako no, taková průměrná, nepřišla mi nějak jako závratná. OK, takže musíme tady, ty vole, Crystal, já se tě vždycky leknu, takže musíme najít tadyhle sto, nějaký štípačky pravděpodobně. A stejně si není lidi prostě, občas vždycky vzpomenou na tu hru, tak je to pro mě takový jako docela překvapení. Stan. Naprosto opuštěný stan. Tak co pak je tady? OK. Nějaký trák. Tady by mohla... Baterka, která tady leží. To vypadá hrozně příjemně, přívětivě, ano. Hrozně se mi tam chce. Umíš se skrčit, Crystal? Ne! Hej. OK. To je super. Ahoj Martine, máš někdy v plánu odehrát The Forest, jestli se ho už nehrál? Hele, ještě na GMSácích jsem dělal nějaký videa z toho, nějaký streamy, možná nějaký stream byl i tady, nevím. Určitě se na tu hru chci ještě podívat, nevím, jestli ji nějak jako víc do detailu chci hrát, ale nějaký video nebo stream bych z toho ještě rád udělal, protože pomalu se nám blíží to pokračování, ta dvojka, tak předtím... Než vyjde ta dvojka, tak bych chtěl tu jedničku nějakou formou aspoň trošku pokrýt. Tak jo. Tak. Už jako, nevím, ne, tak tady asi vůbec jako nemám lézt, jo. Já jenom čekám, kdy na mě prostě něco tady vybafne. Že? Ne, nejde. Tak, co jsem tady... Minul. Hej, člověk by řekl, že bude něco tady. Ne? Není. Nic tady nevidím. Kde je Crystal vlastně? Je tam? Jo. Crystal úplně bez emocí. A tady dovnitř? Jo, ono to jde, já jsem to ani neskoušel. Ježišmarja, já jsem tam nechtěl chodit. Sakra. Ježi, oni jdou otevírat všechny ty dveře. Nalezeno další tělo, to je super. To člověk hnedka jako povzbudí k tomu, aby pokračoval tady v průzkumu prostředí. Jo. Výborný, zavři. Tohle otevři, kdybych utíkal. Zajímavý. Televize. Nazdar Red Skelly, čau, vítám tě. O ne, další, ježišmarja, další patra. OK, kazet.
kazety. Ale svítí tady automaty. Jakoby tady někdo byl. Co se mi nelíbí. Oni jdou otvírat? Všechny jdou otvírat? Můžu se tam schovávat potom? Možná, že... Že jo. Ty vogo. Chci to... Ne, to nechci, tam nic nebude. No, pak se sem za půl hodiny vrátíme, protože nebudem vědět kam dál. Na další hororový pátek bys mohl streamovat Lakeview Cabin 2. Tak teoreticky jako mo... What? Někdo chodí. Ty vole. Ano, prdele! Už je tady! Aaaa! No prostě z vody je u mě! Do prdele, já vůbec nevím! Jau! Co to do prdele? Ne! Můžeš v této hře běhat, neboli sprint? Ano, můžu. Jo, jde to. Mimochodem, teď to vidíte s tím efektem VHS. Tak to necháme teď pro jednou. Super. Paráda. Příjemný herní zážitek. To byl. Jo. Ušel jsem si. OK, tak jo, tak jdeme dále. Nebo jdeme znova tam, no, jako ne, že by se mi tam chtělo. Oho, ne, fuj. Noha. Ty vogo! A... Okay. To jsem si zase vybral hru. Ne! Prdele! Au! Ne! Ah! Ne, já nechci! To je zase hra, ty vole! Já nechci. Náhled streamu máš Cheek Freak. Možná už to někdo říkal. Hele, neříkal. A dokonce já jsem ten svůj stream jako viděl. Na YouTube. A nebylo to tam. Jako je pravda, že jsem vycházel z toho, že jsem kopíroval nastavení toho předchozího. To jo, ale jako, že jsem to tam viděl. Hele, nemám. Nemám, člověče. Nebo u mě tady... To ne, nevypadá. Zajímavý. Co je to, prosím tě, za hru? Je to tam napsaný nahoře. Tak já teďko si vypnu tohle sto, jo, ať tady něco vidím. Já vůbec netuším, jestli jak tohle sto zvládnu nebo nezvládnu, to mi přijde jako extrémně těžký prostě. No já nevím, zaprý, jestli vidí baterku, nevím, jako, jak mě potom aktivně hledá, tak
e-card. Zase potřebuji tadyhle štípečky nějaký. Teď já mám? Jo, já potřebuji nahodit energii. Doprčit. Ahoj Martina, jak se vede? No teďko, nebo mě nějaký podivný zabiják. No dobrý, tady jsem nebyl, v pohodě. OK. A podle zvuku se dá teoreticky teda orientovat. Tam něco je. A on tam ale šel? Ne, šel tamhle, podle mě. Jo, to byly svíčky. Jo. Co to je? Super. Máme to. On to obchází do kolečka? Možná, že jo, člověče. Myslím, že on to obchází do kolečka. Já potřebuji najít ty. Víte co? Pojistky. Bude záznam? Jo, jo, bude záznam. Teď je blízko. Tady by mohli bejt, ne? Nebo budou někde dole? Je to možný, no. A jestli jsem to teda pochopil, tak hra Monstrum pravděpodobně nebude. Hele! Au, au! Nemám jít jako v plánu! Ale... třeba když mě budete dlouho otravovat, že ji chcete, tak třeba jo, to je ty krávo, to je hrozně těžký. To vůbec netuším, jestli zvládnu nějak. Hele, kde je? Kam zmizela? Jak se jmenovala? Crystal? Ahoj Marťo, proč je na náhledovce předešla hororovka? Ty vogo, tak to nechápu. Já teď jsem se koukal. Před chvilkou mi to psal Red Skull a já jsem se... koukejte na to, jo. Tohle to, takhle to mám já na YouTube, na svým jako osobním. To prostě... tak to nechápu, ale tak já to přenastavím. Já to samozřejmě přenastavím. Jdu to upravit. A mám to i tady, dokonce. Fakt to tady mám. Takže... to je nějaká podivnost uložit. Tak uvidíme. Tak, mně se tam fakt nechce. Jak se máš, hele? Zjistím mi s tou slabost z této hry. Tak hele, než vylezu nahoru, tak se asi podívám tady, jestli tady nejsou nějaký ty pojistky. Jestli je mám fakt hledat nahoře. Mimochodem dolů teda vběhnout může a ven se pravděpodobně nedostanu už, protože předtím jsem nechal otevřeno a bylo zavřeno a já jsem nemohl pokračovat ven. Ten náhledák mám stejný jak ty. No tak vidíte. Už jsem ale měl, ne? Nebo to byla jiná? Jsem zmaten teď. No, OK. Normálně začínám přemýšlet. Jestli tam neprohledám ty skřínky. Protože... kde to bylo?
Tady byly? Ne. Kde byly skřínky? Tady taky ne. No vidíte. Asi neprohledám, protože to nenajdu. Počkej. We want to. Poprvé to tam bylo, ale potom to byl ten čík. Tak to nech, to je prostě nějaká chyba, no, na YouTube. Že si to z nějakého důvodu vzalo tu předchozí. Tady byly? Jo, tady byly. Tak to bohužel s tím asi nic nenadělám. Hele jí, mrchu jednu. OK, hele, aspoň trošku pokračujem. Takže. Kde jsem sebral ten? V té místnosti plný těl, která je tady. Počkej. Ty vole, pryč, odsaď. Adam. Tamhle jsem ho viděl. A on chodí opačně teďko. A do prdele! Dá se mu teďko v tenhle moment nějak utéct, ty vogo? Nebo prostě bez šance? A nechci! Ne, on o mě ví, ty vole! Ne! Ajzl, jeden! Ne! Já nechci! A? Ach jo, já fakt... Hele, karta. Au. Už je to v pohodě, děkuju. Vypadá to, že pokaždý, co umřeš, tak se ty věci náhodně generují. Ano, vypadá to tak. Což je nejhorší. A do prdele. Dobrý, tam buď zaseklej. Říkám, tam buď zaseklej. Tam buď zaseklej, ty vole. Tady něco je? Ne, nic tady není. Tady něco je? Ne, nic tady není. Tady něco je? Tady něco je? Tady něco bylo? Ano, uhni. A děkuju, always. A když tak víme, jak si odpočinout. Dáme. Aways! Ne, ať mě nedoseká! Potřebuji. Teď mám všechno, co potřebuji, jo? Takže teď fakt jako nechci umřít, takže v klidu se zregeneruje. On se blíží se, pomalu se blíží. V klidu se zregeneruje, jako v Call of Duty, a doběhnem. A neboj se, vlka, nic. Hele, máme tady elektřinu. Pryč, odsaď do prčic. Slanina 952. V prvé řadě, než přečtu tvůj komentář, chci pochválit tvůj nick, protože jmenovat se Slanina... Lautka. A... Píšeš, ahoj, byl jsem na záchodě a vypadá to, že jsem přišel o hodně. Přišel si o neskutečně moc. Tak, my jsme ztratili Crystal mimochodem teďko. Víš co, Crystal, běž do hajzlu.
To je jelenochlap, něco takovýho, no. Na té správný náhledovce by měl být on, nebo to. Jako postavu je takový velký, vlasy má dlouhý, což samozřejmě neznamená, že to musí být žena. Asi to nebude žena, ale případně byl by to dobrý. Dobrá ta, ne? Twist. Ale Crystal. Jsi v pořádku? Haló? Vstávej! Crystal není v pořádku. Tak ale... Celou dobu byl tam se mnou, ten jelenochlap. A Crystal někdo zabil, což mě teda trošku jako děsí. Jak je ta hra vůbec dlouhá? To nevím, to netuším. Já jsem to říkal na začátku, že vlastně vůbec netuším, jak je ta hra dlouhá. Martin, kolik dlouhý, máš dobrý hlas, já ti mnohokrát děkuju. Vlastní výroba. Díky moc. Dokonce už jsem si na něj zvyknul sám. Znáte to, jako poslouchat sám sebe, to je někdy to, jako mě to opustilo už dávno, jo, co si budem. Protože nic jiného mi nezbylo, protože spousty těch videí mých jsem si musel prostě přehrávat, když jsem je nějak jako editoval. Takže jsem si prostě na svůj hlas musel zvyknout a v celku to jako už jde. Tak, OK, takže Crystal je mrtvá, ale já mám spousty zajímavých věcí, že jo, které můžu prodat někde na úkru, co já vím. Crystal jen spinká. No, jakože bych to úplně neviděl. To jsem už měl. No, to jsem měl, no. Kde jsou všichni? Vždyť už jsme tady byli. Jo, ale asi... Dobře. Jo, tak jasně, tak teď bych se měl kouknout na to parkoviště skutečně. Dobře, tak jo, tak jdem se kouknout, nebo jdem najít parkoviště. Myslel, že tam dojdem s Crystal, no ale tak Crystal ta už nikam asi nedojde. Hleda, že bych ji tam dotáhl třeba za nohu. A to vy ještě méně slyšíte tu hru, představte si to řvaní toho jelenochlapa, když mě honil. Naplno. Super. Výborný zážitek. To si dám jako budík. Tam, že nemám otevřený okno. Dobrý. Vy mě na ulici slyšeli. Jo, jasný. Teďko, dyť já jsem blbej. Já už jsem si to všechno vytěsnil. Tohle to pro jistotu. Protože... Počkej, jak festival byl? Teď jsem si to přečet, ty vole, že festival byl to zrušený, jo? Tak. Takže, tak si. Tam bylo něco, co jsem si měl zapamatovat a neudělal jsem to. To nevadí. Proč se u videa ukazuje, že hraješ Slendra? Netuším. Očividně, dneska má YouTube své dny. Náhledovka, přestože jsem ji tam nastavoval a já jsem ji viděl správnou. A z začátku ji někteří z vás viděli taky správnou, tak potom byla špatná. A teďko to ukazuje, že hraju Slendra? Nevím. Tak, OK. Vůbec netuším, jako. Jo, ty vole, já jsem debil. Kdybych si to přečet, jsem myslel, že hledám klíče, jenom je to tak jako to. A tam se píše, že klíče má Crystal. Kde, kam pak asi šla? No jasný, já vím, kam šla. Nebo šla. Chápete mě. Kdybych si to přečet, ty vole. To bylo tady, že jo? Jasný. Dík. A díky. Co to bylo? Tak si to tady užij, Krystalko. Je, už mám náhleďák v pohodě, to jsem rád, aspoň něco. Tak. Jak to bylo? Tady, tamhle. Hele, třeba za 2 hodiny se tady začnu orientovat, nebudu to hrát 2 hodiny. Viděl bych to tak, že tak ta hodinka. Ale to neznamená, že se k tomu někdy nevrátíme. A má to další díly. Takže proč sakra ne? Jako, je to
jako dost těžký. To byl nápad, ty vole. Hele. Ne. Já se tím tady nechci... OK. Takže může běhat do prdele, vole! Ah, on je hnedka tady. Ah, ale neumí určitě skákat po autech. Nevíš, který auto to je, prosím tě? Tohle je zamčený. Tak já skáču. Taky zamčený, děkuji. Zamčený. Tohle houká. Zamčený. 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 Proto tady někde je? Jo, jo, dobrý. Halo? Zamčený. Autobus? Na autobus jsem nemohl. Doprčic, doprčic. Uf. Zamčený. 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 A. Jo. Jenom tady přeskočím, jo? Předpokládám, že jsme taxíkem nepřijeli, ale... Zamčený. Zamčený. Ale houká. Zamčený. Zamčený. Ha? Ha? OK. Něco se stalo. Bude brutální pondělí. Jo, to je ono. To je konec. Aha. Dobře. To jsem nečekal teda. OK. OK, tak... Bude brutální pondělí, určitě, nevím jestli tohle pondělí, ale pokusím se, určitě to je série, kterou budu pravidelně, nepravidelně dělat. Tak jo, tak fajn. To bylo teda hodně kratoučký, já jsem čekal, že to bude mnohem delší. No, má to pokračování teda, tak se někdy třeba podíváme na pokračování. A zajímavý. Máš ještě někdy v plánu streamovat Visera Cleanup Detail? Hele, určitě. A teďko jsem si to znovu nainstaloval po delší době. A chci z toho natočit nějaký video. A potom teda možná nějaký ten stream. Voice acting. Hele, to bylo... Additional voices provided by... Ty vogo, toho dubovali 3 lidi, podle mě. Ne, tam byl vlastně ten voice over hned ke začátku, ten byl dobrý. Ale jako hele, jo, v pohodě, jako na taková jednohubka, dobrý docela. Akorát, že teda díky těm vlastně těm chybám, že jsem tam vždycky skočil na nějakou vyvýšeninu, tak jsem to jako úplně potom v pohodě dál, no. takže to bylo tak. Přátelé, tohle to teda bylo Nordbury Groove. Pro některý to bylo ten Cheek Freak, nebo jak se to jmenovalo. Ale ve skutečnosti to bylo tohle to. Doufám, že se vám hra líbila, doufám, že se vám dnešní stream, který byl kratší, líbil, měl nějakých jenom 40 minutek. A já jenom opakuju, že teda dneska bylo video o naštvané... Počkej. O naštvané noze, takže na to se určitě podívejte. A zítra bude video ze záchoda. Já vám k tomu asi nic víc říkat nebudu. Video ze záchoda. Hele, hraju ještě. Hele, ještě hraju! Počkej, nehraju za to? Nehraju za to šílence? To by bylo super, ne? Já podle mě hraju za toho šílence. Ho, tak to je dobrý. Tak to se zvědavej. Vidíte?
To je krásný, tapety, je dokonce, je. To je docela detailní. Okay. Je. Na prázdno tu vždycky odpovíme. A, OK. Tam to asi se utne, předpokládám. Jo. A tak to je takový hezký prvek. Nemám videokazetu, bohužel, už mi všechny došly. Tak jo. Tak teď je to asi fakt konec, asi, řekněme. Možná, uvidíme. Co? Je to tak? Je to tak? Nebo to tak není? No, takže zítra bude hra odehrávající se na záchodě, no. To je asi jediný, co k tomu mohu říct. Určitě se na to těšte a pravděpodobně bude ještě potom nějaký další video. Mějte se krásně, všem vám hrozně moc děkuju za palce nahoru, děkuju za příspěvky na rohlíky, děkuju za to, že jste tady byli, doufám, že jste si video užili, respektive stream případně. A budu se těšit příště, protože teďko je videí docela dost a ještě videí bude hodně, takže se snad uslyšíme, případně uvidíme mnohem častěji. Všem vám děkuji, mějte krásný páteční večer a užijte si.